Dobrý den, dámy a pánové, moje jméno je Martin Dobeš, jsem ředitelem a zakladatelem svatebního veletrhu Svatební Expo, a také provozovatelem portálu svatby.cz a v neposlední řadě majitelem svatební agentury Prague Weddings, která se již 17 let zabývá organizováním svateb pro české smíšené zahraniční páry v Praze. Máme za sebou asi 1200 svateb. Za tu dobu jsme samozřejmě potkali a vyzkoušeli spoustu různých hudebníků, spoustu různých kapel a dostali jsme se nyní do situace při různých poptávkách od klientů, že je vlastně velký problém mít nějakou ucelenou nabídku všech svatebních stylů, hudebních stylů, žánrů, od základní věcí, jako je piano, jako jsou housle, jako je třeba saxofon, jako jednotliví hudebníci, pak různá tria, kvarteta, různé revival bandy, jakékoliv další kapely, které hrají ke svatbám. A chtěli bychom vytvořit nějakou ucelenou nabídku, kterou bychom chtěli prezentovat poprvé letos na svatebním veletrhu. Máme na to připravenou speciální místnost, které nazýváme Music Room, a budeme se snažit, aby z toho bylo taky trošičku show, aby tam našli ty kontakty a hledáme cestu, jakým způsobem si můžou naposlouchat různé MP3, případně pustit MP4 s vašimi ukázkami, kde můžete vy velmi napřímo, jak si skontaktovat ženichy a nevěsty a nabídnout jim své služby. V neposlední řadě samozřejmě i ti, kteří se budou s námi na tomto konceptu podílet, to vyzkoušíme letošní rok poprvé. Svatební Expo děláme 5. rok, ale tohle je věc, která nám jakoby velmi chyběla. Budeme tam mít firmu, která dělá LED parkety, budeme tam mít DJ, který nám to trošičku osvětlí a budeme se snažit, aby tam v rámci jedné místnosti bylo i třeba na takovéto 50x70 fotce fotka, informace zrovna o vás a o ceně, nějaké základní ceně těch vašich služeb, hodina v Praze, 3 hodiny v Praze a tak dále, protože ta orientace tady chybí. Takže chceme vytvořit speciální music room. Není prioritou, aby tam ta kapela hrála nebo ten člověk tam fyzicky byl, protože víme, že pátek a sobota je poměrně náročný, ten veletrh je 21. a 22. listopadu, ale chceme vyzkoušet nějakým způsobem tuto komunikaci mezi vámi a mezi ženichy a nevěstami. Naše představa, co se týče financí, se určitě budete ptát, je to pro nás, chceme zaplatit pouze tu místnost z toho, takže chceme vlastně jednorázový poplatek 1000 korun za jednotlivou kapelu či hudebníka a potom 250 korun je nákladová položka za tu fotku, kterou vám ukazuji, kde tam vlastně na stěnách budou jednotlivé žánry, jednotliví hudebníci a budeme strašně rádi, když tímto způsobem oslovíme ženichy a nevěsty, které hledají a které tyto služby a nemají kam v tuto chvíli moc sáhnout. Takže věříme, že tyto symbolické peníze nebudou nějakou překážkou toho, abyste to prostě zkusili, abyste se přišli na ten veletrh podívat. Máme tam 150 vystavovatelů, 2500 návštěvníků za den a půl, takže myslíme si, že je tam rozhodně prostor pro to, abyste našli nový biznis na další rok. Takže budeme moc rádi, každopádně jakékoliv otázky, kontaktujte mě. Moje jméno je Martin Dobeš ještě jednou a moje telefon je 777 218 480, nebo se třeba jenom přijďte na nás podívat. Díky moc.